Ahoj, vítám vás u nového videa. Dneska tady mám španělskou zlamovací vzduchovku od firmy Gamo. Je to Shadow IGT. Není to pružinovka, ale je vybavena plynovým nitropístem, takže píst s inertním plynem. Ten má za úkol vlastně snížit vibrace a zpětný ráz té vzduchovky. To uvidíte sami, že ta vzduchovka se chová velice kultivovaně. Je to vzduchovka s plastovou pažbou, která váží po 3 kg, takže bych ji doporučil i začínajícím střelcům, ženám a dětem. Opravdu nebude vás tak tížit, je dobře vyvážená. Plastová pažba je odolná, takže se nemusíte bát, že si někde zničíte pěknou dřevěnou pažbu. Lícnice je obou strana, takže lévák i právák nemá problém. Kumová bodka dobře padne do ramene, velice příjemná. V místě uchopu je pažba opatřená gumovými nebo pryžovými takovými vložkami takže neklouže v ruce. Když přejdu dále, mám tady spoušť. Ta vypadá hodně lacině, ale ku podivu je fakt výborná. Jo? Pynulý, hladký chod, je nastavitelná a v místě lůčíku se nachází také manuální pojistka. Na hřbetě zbraně je 11 mm rybina, která je ještě doplněná systémem RRR, takže 3R od GAMO. Tento systém má za úkol snížit námahu vlastně optiky, takže ona trošku tlumí vibrace té zbraně, takže i levnější optika na té vzduchovce přežije. Dále, co bych chtěl hodně vyzvihnout, tak to jsou pevná mířidla. Opravdu hledí výškově stranově nastavitelné, je tam zelené světlovodné vlákno, muška ta je oranžová a to světlovodné vlákno je hodně, hodně jemné a nebude vám vadit při střelbě na terč. Mohl bych to srovnat třeba s Vajrauchem a ten je tak třikrát drahší. Jo? nebude vám to zakrývat cíl, dobře se přesto střílí, můžete střílet přesně. Ta vzduchovka to fakt umí. Takže se pojďte podívat se mnou na střelbu. Tak máme tady Gamo Shadow IGT s nitropístem, tak vyzkoušíme střelbu na 20 metrů. Takže gamo s nitropístem, výsledek střelby na 20 metrů. Střelil jsem se, musel jsem si k tomu sednout, je fakt dusno, třepou se mi ruce, ale není to vůbec špatné. Jsou to exact heavy 452. A je vidět, že ten nitropíst se chová velice kultivovaně, žádné zpětné rázy, žádné kopání. Vzduchovka je lehonká, velice příjemná na střelbu a musím pochválit i ty světlovodné mířidla, tady jsou jemné. A na terce vám bude střílet hodně dobře. Před chvílí jsem tady měl král Anse a pro srovnání, jako tohle stojí 101 1 ty mířil. Tak Shadow IGT, 5 ran na 20 metrů z ruky, tak se vejde do dvou koruny. Takže na závěr, Gamo Shadow IGT velmi milé mě překvapila. Lehká, bezudržbová, dobře vyvážená a hodně přesná, a to díky těm skvělým mířidlům. Není třeba na to snad dávat ani tu optiku. Jediná nevýhoda, jak říkám, ta spoušť vypadala cíně, ale přesto funguje velmi dobře. Na závěr, můžu doporučit, hledáte vzduchovku na chalupu, na zábavu, na střílení, tak se na ní určitě podívejte. Jestli se vám video líbilo, tak nás dále sledujte na našem kanále Balistas.cz.